Kingová s časem 13.59, Niedermayerová z Německa má 13.58 a Zacharčuková z Běloruska 13.65, ale je v šesté dráze. Takže je to takové každý pes jiná ves, jak to přišlo zřejmě tomu, kdo to nasazoval do ruky, tak to dal, ale pravidla atletiky jsou naprosto pregnantní a měla by být najemně v takovéhle významné soutěži respektována. Takže ještě jednou si můžeme říci to pořadí v drahách. Saša Alessandriniová, Francie v první, Annika Niedermayerová, Německo ve druhé, Molly Scottová, Irsko ve třetí, Ida Eikengová, Norsko ve čtvrté, Portugalka Marisa Carvalhová, největší favoritka v dráze páté, Viktoria Zacharčuková, Bělorusko v šesté, Amanda Hansonová, Švédsko v sedmé a Desola Okijová z Itálie v osmé dráze. Opakuji, že Marisa Carvalhová tady běžela skvělých 13.07 a tím se posunula do čela letošních evropských dorostenských tabulek. Pak je tam co do času druhá Amanda Hansonová ze Švédska 13.26, Okijová 13.30 a to jsou největší favoritky na medailové posty. Pak ještě možná Saša Alessandriniová z Francie, která běžela v Monaku čas 13.57. Marisa Carvalhová vytvořila absolutně nejlepší čas historie dorostenských překážkářských závodů. Do této doby to byla francouzka Koutanová z Cali v loňském roce 13.16, ona 13.07. A už jede, teď tam škobrtla o třetí překážku a výborně běží Okijová v osmé dráze. Okijová, Portugalka to balí, Okijová vyhrála. Běloruska Zacharčuková na druhém místě a já myslím, že Irka Scottová mohla být třetí, ale Desola Okijová je dorosteneckou mistryní Evropy a podívejme se, jak jde v též poslední osmé dráze. Švihá pravou nohou, takže ta přetahová noha jde přes překážku, tam není žádné porušení pravidel. Nakonec velikánský finish Bělorusky znamenal pro Viktorii Zacharčukovou stříbrnou medaili a bronz pro Molly Scottovou a nejnešťastnější z tohoto závodu je určitě Marisa Carvalhová. Zase jenom doklad, jak jsou ty překážky ošidnou disciplínou, protože jí rozhodila třetí překážka, kterou zakopla a potom ztratila rytmus a evropská dorostenecká medaile byla v prachu v tu ránu. Takže tady uvidíme, jak se objeví také nějaké výsledky a my se pokusíme v této chvíli rukama šikovné techniky vedle u kolegů, sousedů vytočit Pavla Berana, abychom se zeptali, jak to tedy vlastně v Tbilisi ten šampionát probíhá. Protože tady to máme, Desolová 13.30, první místo Zacharčuková 13.48 a to je její ohromné maximum, měla do dneška 13.65, Scottová 13.51, Norka Eigengová 13.65 a Carvalhová 14.74, daleko v poli poražených. I Hansonová 13.73 neudržela tu roli spouru favoritky. Amanda Hansonová 13.73 a až páté místo. Měla letos 13.26. Takže takhle dopadla stovka překážkářek dorostenek na evropském šampionátu v Tbilisi. Údaj o větru bohužel na tomhle informačním panelu chybí, ale podle toho, jak jsme viděli fáborky u trojskokanského sektoru, tak to tam fouká dozad v rovince. Teď dostávám zprávu od kolegů techniků, zvukařů, že bychom měli mít na telefonu
Pavla Berana, trenéra úspěšné Amálie Švábíkové. Pavle, volám z Eurosportu do Tbilisi, na dějiště Evropského šampionátu dorostenek a dorostenců v atletice. Slyšíme se? Ano, slyšíme, i když velice.